Strana 22, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Tak se na to podívejte nejdřív vy, zkuste to, vyberte pravdivá tvrzení, přerušte si video, no a za chvíli, až to budete mít hotové, tak se podíváme spolu na řešení. Tak se jdem na to řešení podívat.

křížek tady nebude. Desetina z 30 metrů je méně než 4 metry. Jedna desetina z 30, to znamená 30 děleno 10, to jsou 3. Ano, 3 je méně než 4. Tady křížek bude. Jedeme dál. Výška mé postavy je větší než 30 decimetrů. To se mi špatně představuje 30 decimetrů. To já si převedu na metry. 3 metry a to teda ne. Výška mé postavy není větší než 3 metry a myslím, že neexistuje na země kouli žádný člověk s takovouhle výškou, tak tady křížek asi vůbec nebude. 3 metry je 30 krát více než 3 decimetry. Tak 3 metry, je 30 krát více než 3 decimetry. Takže já 30 krát vynásobím ty 3 decimetry, tak to se rovná 3 krát 3, 90 decimetrů. 90 decimetrů převedu na metry, no to je 9 metrů, no a to teda není. 3 metry není větší než 9, takže tady křížek taky nebude. 42 decimetrů je více než 4 decimetry 15 cm. Tak jak to porovnat? Já to zkusím na centimetry. Takže 42 decimetrů rovná se 420 cm. A 4 decimetry 15 cm kolik je to jenom centimetru? Tohle je 40 a těch 15 k tomu, to je 55. A tady se tvrdí, že 42 decimetrů je více a to je pravda. A o hodně více. Křížek bude tady. A ještě poslední, délka mého kroku je větší než 15 decimetrů. Takže tady 15 decimetrů, to se mě špatně... Představuji, Já si to před, převedu na metry a decimetry, takže to je jeden metr, 5 pět decimetrů. Tak takový krok, to už má hodně vysoký člověk a my to teda asi nemáme. Náš krok je do metru 80 cm, takže tady křížek nebude. No, podívám se, pro jistotu ješ, ano, ne. Ano, ano, výpočty a odhady byly správné, takže vy jste, vy jste došli ke stejným výsledkům? Pokud ano, tak si myslím, že umíte používat logicky převody.